Takže a všichni nás tam u tohle videa a tohle video bude takové informační video, že právě začíná soutěž a bude to soutěž o tady tuhle sadu, kde máte vlastně háček, S-klipy a gumičky a stav. Jakož bych chtěla říct, že tahle sada není aktuální, že vy budete mít sice úplně stejnou sadu, akorát místo fialového stavu budete mít tady tohle růžové. Takže vlastně budete mít úplně stejnou sadu, akorát ne fialový stav, ale růžový. Fotku té vaší sady uvidíte na konci videa. No a máte tu teda 600 gumiček, nějakých mix, S-klipy, háček a ten stav. A pak tam je ještě nějaký ten plánek. Takže vy budete mít vlastně taky takovou sadu. No a co teda musíte udělat, abyste tuhle sadu vyhráli? Takže musíte mít odběr na našem kanále, dále musíte lajknout tohle video a jako poslední podmínku musíte napsat do komentářů hotovo. Takže ty 3 podmínky, abyste vyhráli tady tuhle sadu. Ještě teď tady někde ty podmínky uvidíte, někde tady. No a to je vlastně všechno. A různé informace třeba od kdy probíhá soutěž a do kdy bude probíhat. Takže to budete mít všechno v infoboxe, budete tam mít i ty podmínky, takže si to všechno dobře přečtěte, abyste neudělali nějakou chybu a zbytečně se nezapojili do té soutěže. Takže snad se vám soutěž bude líbit a ahoj. Feeling my way through the darkness,